vlastně, když se to nahřeje, přesáhne se ta teplota a nahřeje se to, takže vlastně stuhne, nedá se s ní pracovat a zůstane vám koule prostě a už s ní nic neuděláte. Jsme neziskovka, umíme pracovat v sociálních službách, umíme se pohybovat v té sociální oblasti, ale nikdy jsme se neživili úplně tak, že bychom podnikali. To podnikání bylo vždycky jako to nejposlednější, co člověk dělá. Takže jsme pak kontaktovali Martina Házenblázek, takový nápad prostě jako jít za nejúspěšnějším podnikatelem v Ústeckém kraji s tímhle titulem a poradit se s ním. A od něj přišla ta rada, vyzkoušejte si to prostě bez dotace. Investujete do toho 10 000, ale nezavážete se k ničemu, co by mohlo být jakoby pro vás pak zničující. Dokovať jsem si nebyl jistý, že by se to mohlo povíst, tak jsme neutratili ani korunu. Můžeme poděkovat ještě vlastně Evě Hamplový z místní akční skupiny. Přišla s tím, že by potřebovala 2000 kusů bombónů. Mysleli jsme, že to nezvládneme, ale zvládli jsme to. A byla to obrovská škola, byl to takový to první nakopnutí. Ano, jděte do toho. Ve dřevě jsem dělala, kde se dělaly parkety, futra, pak v zaměstnání, kde se vyráběly světla. Po mateřský jsem dělala v té kostce, v té prádelně a rok jsem bez práce jsem byla. A díky panu Řepíčkovi vlastně se mi naskytla ta možnost a to jsem hned, po ní jsem hned toho, že neváhala jsem. My doufáme, že za ten rok, kdy třeba vyprší to podporované místo na tu stáňu, takže v tu chvíli už ta čokolová vrovna pojede natolik, že ji nebudeme muset propustit, protože propouštět člověka jako s ročníma zkušenostma je pro nás úplná tragédie. A ráda bych tady se trvala co nejdéle, když to bude fungovat, bude úspěšná a bude ten trh, jako, že jo, budou lidi kupovat, tak se to nám to nahřálo. Je zase krásně hladká. V cedru mám na starosti vlastně takový ty provozní záležitosti čokoládovny, a mimo jiné i dělám pracovního poradce, ještě dělám účetnictví. Potom až po té pracovní době, třeba od 4 do 8 hodin do večera, prostě se věnuju čokoládě. Nebo i o sobotách, o nedělích. Mně se nelíbí způsob financování sociálních služeb tak, jak je nastaven. Že každý rok vlastně zdůvodňujete, co děláte, i přesto, že třeba 10 let poskytujete stejnou službu, děláte ji kvalitně, prostě administrujete ji správně, všechno vyhodnocujete a přesto neustále dokola a dokola říkáte, co děláte, proč to děláte a jak to děláte. Když se bude podnikat správně a bude to přinášet vlastně ty peníze a ten produkt se na tom trhu uplatní, takže přinese ty peníze proto, aby jako se i ty sociální služby dali prostě z toho financovat. To je prostě takový jakoby jiný princip financování, než jenom prostě jakási dotace, které fungují prostě takovým jako zvláštním systémem. Protože Eva Manková se ptala, kdo by měl zájem o tohle práci. Tak nakonec, že jsem se o tohle práci přihlásil, i Káťa Lejsková. A od té doby nám to prakticky jde a jsme za to rádi. A pak třeba si vyděláme za to peníze a tak. Znáte to všichni. Když jsem byl po ústavech, tak tam ne. Tam je furt ubližovali a tak. Znáte to. S ústavem my s tím nemáme nic společného.
My jsme rádi, kde jsme teď, podpora samostatného bydlení a kousek máme agenturu Pondělí Centrum sociální rehabilitace. Martin a Katka k nám přišli do organizace v listopadu loňského roku na základě výběrového řízení. Přišlo 5 postupně, chodili jako na konkurs nebo na výběrový řízení, kdy dostali konkrétní úkoly. No a my potom na základě toho jsme si vybrali Martina s Katkou. Jinak teď sám, co vidíte, zrovna utírám tuhle mísu, protože jsem ji umyl a dám ji tam do skřínky, aby se mohla pak používat dál. Když se vykydne ta čokoláda na tu chladicí desku a ty se tam s ní jakoby mazlíš s tou čokoládou, ono se to nedá nazvat, ono ji sice chladíš, ale ono ji tam tak jako převaluješ. Já jsem hodně velkou dobu to měl jako terapii. Občas si tady nějakou naškrábu, jako, já nevím, kdy to bylo někdy v týdnu, tak jsem si ji naškrábal tady do mísy a vlastně, jak se říká, známe to všichni, že nám čokoláda pomáhá na nervíky, na nervy. My se hodně setkáváme s tím, a vy jste zešíleli, vy prostě v době krize jako začínáte podnikat a jakoby proč? A já říkám, a kdy jindy? A na co budeme čekat? Až bude jiná doba? Jako co v ní bude jinýho? Já si myslím, že kdyby někdo se rozhodl, že do toho půjde, takže to je dobrý nápad, že je to segment toho podnikání, který má budoucnost.